Ahoj, já jsem Pat. Ahoj, já jsem Matt. A oba dva jsme Rolling Stonesi. A co pak se to stalo? Nemilá situace. Někdo mi urazil zrcátko na parkovišti. Ježíši Maria. Je čas na opravu. Voilà. Musíme použít pár důležitých věcí. Že jo, Pate? To si pišmate. A co pak to tak asi je? Že by to byl šroub? Šroub. Máme šroub. Máme vyvrtanou díru. Na šroub potřebujeme podložky. A to je neuvěřitelné! A to je neuvěřitelné a to se vyplatí. Takže strkám šroub do díry. Nasazuji zrcátko. Dávám podložku. A chybí mi? Matka mi chybí. Mami, kde jsi? A to je neuvěřitelné! Mám matku. Hurá! O, Pate, kde tě mám? Zde přibíhám. Pate, použij klíč, já použij hráčnu. Ano, jsem připraven. Výborně, tak jdem na to. A drží to. Nemilá situace vyřešena. Upadne zrcátko na parkovišti, drží. Stačí pouze vrtačka a pár šroubků a metiček. A Pat. To jsem já. A Matt, to jsem já. A oba dva jsme Rolling Stonesi.